Právě se nacházíme na Boskovickém gymnáziu, kde před malou chvílí proběhla vernisáž výstavy s názvem Úhel pohledu. Tuto výstavu uspořádalo sdružení Unijazz společně s gymnáziem Boskovice a návštěvníci si mohou prohlédnout fotografie, které jsou dokumentací uplynulých 19 ročníků Boskovického festivalu. Kde vznikl přesně ten nápad, ani neřeknu, protože nevím, protože nějak zrodil mezi pořadateli, mezi lidmi, kteří sem jezdí, kteří sledují festival. Chlubili se nám se svýma fotografiema, co se jim tady líbilo, co se jim nelíbilo, a vlastně tahle fotografie by měla zdokumentovat nebo prostě přinést různý pohledy na ten festival. Nejsou to fotografie jenom umělecké, jsou to fotografie jak od profesionálních fotografů, ale taky jenom od prostých návštěvníků festivalu, pořadatelů, organizátorů. Každý má svůj pohled na ten festival a vlastně za těch 19 let je to docela zajímavý průřez i toho, jak se ten festival vyvíjel. Jsem nehledala profesionální fotografie, které by mohl návštěvník vidět a kterým se často prezentujeme, ale právě ten jejich pohled a dozvědět se, jak oni vidějí festival, jak vidějí město a zjistit, jestli to děláme dobře. Byl jsem účastníkem všech těch různých koncertů a nejen těch koncertů, ale i toho života tady ve městě, který se mě teda hodně líbil. Já jsem prošel různými jinými festiáky, třeba v Telči, tak jsem byl strašně rád, že tady v Boskovicích máme taky takový podobný festiák. Čím bude letošní ročník festivalu výjimečný? No, každopádně bude výjimečný tím, že je to 20. ročník a vlastně bychom k tomu 20letí chtěli zachovat tu strukturu takovou, jakou má od počátku, a jsme na to docela pyšní. Ta výjimečnost to spočívá opravdu v tom, kde se koná, že je to v Boskovicích, že srostlý s městem, není to v jednom jenom areálu, a že přivádí sem lidi z celé republiky, aby se podívali nejenom na židovskou čtvrť, vlastně na celé Boskovice, a porovnávali, co se zde za ten rok třeba změní nebo nezmění. Takže tak. Pro BTV Michaela Svobodová. Mozek žnul, která chovat nenahmat, smí tu hrůzu horu brát, a když pak hvězdy vrhnul pokyn.